11, dopravce České dráhy do stanice Vidovice odjezdem 15:47 je přistaven nástupiště číslo 1 na kolej číslo 1. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 102 linky X4 dopravce České dráhy do stanice Varšava Vchodňa s odjezdem 15:52 bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. Eurocity train number 102 service. 43 minut. Na nástupišti číslo 2, na koleji číslo 4.
Thank you.
autobusem v 18 hodin 44 minut přijede v nástupišti číslo 1 na kolej číslo 1.
connected. Attention please, train approaching platform number 1, track number 3. Proceed with caution when crossing the tracks.